Podívejte se na to, opravdu se podívejte. Kdyby byl tento produkt na trhu už před lety, instalatéři by byli bez práce. Ještě jednou to zopakuju. Ať už je ucpaný kterýkoliv odtok ve vašem domě, neutrácejte jmění zavolání instalatéra. To je metoda, které se profesionální instalatéři nejvíc děsí, a já se o ní s vámi podělím. Když nalijete do dřezu mastnou polévku, časem se tato špína nahromadí a vytvoří na vnitřní straně potrubí silnou vrstvu špíny, kterou nedokáže odstranit ani horká voda, a nakonec způsobí úplné ucpání. Po chvíli se také stane živnou půdou pro bakterie. Dovolte mi, abych vám řekl, jak to vyřešit. Jedná se o silný čistič odtoků, který obsahuje látku, která ulpívá na stěnách potrubí a vytváří silnou čisticí pěnu, která rychle rozpouští špínu a ucpání. Dovolte mi, abych vám ukázal, jak úžasná je tato věc. Nalijte do ucpaného odtoku horkou vodu o teplotě nad 80 stupňů Celsia, ucpejte odtok a poté ji nalijte přímo do odtoku. Opravdu slyšíte syčení. Funguje to. I když máte plastové potrubí, nemusíte se bát, že by je to korodovalo. Také to ničí 99% bakterií. Občasné použití v dřezu nebo koupelně může zlepšit odtok vody. A co je nejlepší, můžete si hned teď užít slevy a dopravu zdarma na své nákupy.